Cvakaj ti generátory, halo. Hej. What? What? Mu, ori deva nai daru na. So da. Hora, gambare, gambare. No hele, já jsem teďkon začal trošku hubnout. Respektive, jsem se jakoby fakt pevně rozhodl, takže... No. Takže uvidíme. Mně se líbilo, já jsem si do kalorických tabulek zadal, jakou chci váhu. Jako které váhy bych chtěl dosáhnout. A... Co? Kam? Které váhy bych chtěl dosáhnout. Váhy? Ne, váhy. Které váhy bych chtěl dosáhnout. A dal jsem si tam 90. On mi to napsal, ale podle BMI byste měl dát mnohem nižší váhu. Zvolte nižší možnost. Já, tak to je jasný, že jo, 90 je hodně. Tak 85, no jo, tak letal. 85 mi to vzalo už. Takže tak, jo, letal má, no. 85 už mi to... Tam je. Na to tam. Jo, 85 už mi to vzalo a napsalo mi to, že tý váhy dosáhnu 13. srpna. Prusinečka. Si dáváš vínko, jo? Takže 13. srpna budu... Co mi vzal 100 kula? Jako vyžle. A rok si musíte počkat, no. Skor, že? Co mi vzalo stak? Mě taky dvakrát zle. Letal a pak něco ještě. Zvláštní. Já jsem měl milisekundu heartbeat. Korok je dlouhá doba. No ono takhle. Ono tak vychází. Ty bys měl zhubnout cirka, nevím, nějaký 2 kila za měsíc, jo? No, 2-3, no. Takže jakoby... Jako zdravě, vole. Aby to bylo zdravý, jo? Hele, ona má ten, že když jí sundám, tak je hýlnutá na 3/4. To je hantrská. No je to hantrská. Co? Hantrská, no. No to vím, ale jako... Zničila mi to ten. Aha, já myslím, že jdeš z druhé strany. Nic, nevermind. Měla bys už tu sekirku zkusit hodit, holka. Takhle to určitě vyjde. Sekirky? Darkness reveal. Jo, tak možná ono mi to, na lokry, no. Mi to vzalo. Už to konečně nakopla. Noverko nemá, ale. Ten furt tu. Tu pryč. Když tam jsem byl celkem safe, tam jsem se musel nějak krčit. Je! Ještě, já jsem chtěl udělat sidestep dozadu, ještě jsem to neudělal. Ježiš, to bude nasraná. Ježišmarja. Zmíníme lokál. Ne, to jsi neudělal. Odcházím. M1 ti říkám. A má reveal sekerky. Ne. A káru pryč. Tak čau. To je blbá. You stupid. Cvakaj ti generátory, halo. Hej. What? To je za... What? Co se mi tady ukazuje za nějakou... dole... za perk? To neznám. Taký rohy, vole, ale bere mi to taky, i když jsem v shadow stepu. Tak to je divný, ne? Neviděla mě.
To by tě nemělo vidět, vole. Viděla mě, no. Hekáš, vole, no. Ne, já mám Iron Will. Aha. Jsem v paletě. Jsem v paletě. No to nejseš teda. Jo, jo, jsem. Jsem v paletě. Ona mě viděla, ten štr byl malej, na mě viděla vizuálně, normálně. Já jsem se neměla přemysťovat. Proč oni nemakaj? Já jsem tady na Sologenu teď, vole, sama. Hledaj killera, že už se nuděj. Asi jo, no. To tam v prdeli. Ty jsi jí nalákal kůlu, vole. Ano, omlouvám se. Brala jsi se kerky. Tak pro tebe jdou oni. Pokud nemá distortion, tak ho viděla. Ne, běží pryč od něj. Já nemám snaky už, že jo. Takže určitě viděla mě, vole. Já jsem u lokru. Já to dodělám. Jo. Ale ten volku je. To je nějaký debet. Jsem u brány. Okej. Okay. Jak se udělal poslední gen? Tak tam jsem. Jo, a to je zarněným, jsem tamhle ve vlevo. No, tak už ne. Nebo ty jsi vlevo. No já jsem u ní, no. Chodila po mně se sekerou, myslela jí a zvedla jí. Takže to otvírám, mám 80. Jo. Je, my hrajeme tu mapu s tím barákem, jsem se ani nevšim, já jsem byl celou dobu. A to otevřít úplně nebo ne? Až ji pověsí, tak jo. To je nervózní. Ona se zabíjí, teď nevysel. Jo, vysela vlastně. Já mám fajné stičko! Mám jí nic sundat? Jsem u ní. Já taky už. Bere se Kerry. Rychle, máte čas. Kterým směrem? No, jak běží ona. Okay. Že tam je killer, že jo? Ona to nedá, vole. Tady je odřená ta druhá brána. Hele, dobrý. Ty vole, ona jí zabije, jo? Hadí. Lip důležitý. Už běžím. Ona má revealovací sekery, vole. Jo. Ona jí zabije, no. Bo pověsí. Tak nic, no. Kura. Jsem se snažila, asi třikrát mě promáchala, ale no, ona se neplazila, že jo. Kdyby se plazila, tak už by se doplazila, vole, ale... Slumějte, co daří. Jo, Morbiusi, ještě jednou moc díky za tu lásku na Kiku a samozřejmě za písmenka. Hele, ti to utíká, já taky letím do práce pak. Neboj se nic, taky v tom budu. Dneska bude teplíčko, tak... Kraťásky. Nejlepší. Human greed. To ukazuje, že to mám splněný, že tam nemám, vole. A jo, to jsou vlastně ty nový perky, já jsem zapomněl, že to má takovýhle. Vidíš auru neotevřených čestek? Jo, to je na ty lockery. To je tohle. Na ty bedny, ale já jsem byl Já mám za to, že jsem byl v tom shadow stepu a měl, ale nevím, no. Furt mi to bralo taky, no, každopádně. OK, darkness, latal, dark breed, no, tak měl jakoby reveal na revealování, no. Opět připomínám, jo, dávajte si pozor, tenhle ten perk dělá to, že vlastně vy, když jste poblíž neotevřený bedny, tak vlastně killer vidí vaši auru. To znamená, že jakmile zjistíte, že hrajete proti tomu perku, začněte ty bedny otvírat, jo, jinak jste vidět.